Zdravím všechny, já jsem Ratrius, je to další video, ve kterém se budu opět věnovat sérii deseti nejlepších her českých vydatelů, respektive nyní se zaměřím na vydatelství mindok, takže vem to místo u stolu a pojďte se mrknout na můj top desítku. Mindok u nás vydává snad nejvíce rodinných zvířátkových titulů ze všech. Ať už něco s kočičkama, s nebo s faunou obecně, tak většinou tam nalezneme logo Mindoku. Aspoň já to takhle vnímám. Nicméně, já tam mám taky nějaké své favority. Ale je tam i spousta hutných, atmosférických, strategických titulů, takže doufám, že to budu mít tak jako hezky namixovaný a zajímavý pro všechny. Snažil jsem se nad tím zase dost přemýšlet, nebylo to vůbec pro mě jednoduché. O nějakém tom prvním, druhém, třetím místě jsem měl docela jasno, ale docela zase jsem měl problém s tím koncem. Desátý, devátý, něco jsem vyndal, něco jsem tam dal a tak dále. No, ostatně uvidíte sami. Takže nebudu to zase dále prodlužovat a pustíme se na desátou pozici. Na desáté pozici mám hru, která v naší tuzemské deskoherní komunitě nebyla úplně nejlépe přijata. Nevím proč, já ji mám poměrně rád, to bych ji taky neměl v této desíce. A je to hra, která nese název Legendy západu. Titul pro 2-6 hráčů, který vás zavede tematicky na divoký západ. Každý z hráčů si vezme některou z dostupných postav a společně se tady poperou vlastně o ten divoký západ, kdo mu vlastně bude vládnout. V průběhu hry se z vás stanou buď banditi, nebo hodní hoši a podle toho budete získávat vlastně vítězné body a taky vlastně nějakým způsobem fungovat v té hře. Jedná se o sandboxovou hru a možná tady je ten kámen úrazu, že třeba hráči nevědí vlastně jako jak to hrát, když nemají ty jasně vymezený mantinely nebo prostě nevědí, co tam přesně jako s tím dělat. Nevím, Jo, ta hra má mouchy. Má mouchy minimálně v pravidlech, něco, se, něco je tam jako trošku na divoko napsaný a něco je tam trošku nešťastný, něco je takový jako, že když si k tomu sedne Eurista, tak by tam mohl prostě těžit valouny, koupit si rychlejšího koně a prostě vytěžit valoun, vrátit ho, vytěžit valoun, vrátit ho. To tam je a bohužel to není šťastný. Ale pokud si k této hře sednete prostě s dobrou partou, která vlastně tu hru bude hrát tím způsobem, že si tam navzájem budete škodit, že navzájem se tak jako budete nahánět, jedni budou zlý, jedny budou hodný a budete se zavírat do vězení a prostě pak se spolu sejdete ukradet pokru a takovéhle věci. Všechno tohleto se tam dá dělat, tak pak si zažijete poměrně solidní herní zážitek já jsem z téhle hry vždycky nadšenej, prostě mám k tomu dobrou partu, kde se u toho skvěle bavíme. Mám k tomu všechny rozšíření, kde vlastně získáte větší mapu, víc možností, co se tam dá dělat, více CAD, víc předmětů. A zkrátka ta hra je taková jako s těma rozšířeníma prostě taková rozmanitější, tak možná je to tím, jestli třeba většina hráčů prostě nesedla prostě jenom k tomu základu a vzdalo se jim to třeba nějaký takový plitký, osekaný. Nevím, každopádně tuhle tu hru mám velmi rád. Desátá pozice u docela zaslouženě. Hodnotím to hlavně z toho důvodu, že fakt se u té hry vždycky náravně bavím. Legendy západu. Na deváté pozici mám hru, která tady s námi už nějakou tu dobu na diskoherním trhu je. Nicméně já ji tady mám v její druhé edici a je to hra, která nese název Summon Wars, Válka vyvolávačů. Je to teda titul pro dva hráče. A já mám tady teda druhé vydání, které se doznalo několika změn, nejenom vizuálnějších, dřív tam byl takový temnější vizuál, teďka je to takový jako barevnější, ale z mého pohledu tomu to jako ta grafika sedla. A doznalo se tam i nějakých jako herních změn, Řekl bych, že ta mapa je teďka lepší, je tam jako zkrátka počítadlo, některé ty postavy bytosti se upravily. Prostě myslím si, že ta druhá edice je za mě lepší. Jinak tedy je to hra, kde každý z hráčů si vybere nějakého vyvolávače, nějakého mága, k němu si vezme jeho příslušný balíček a jdou se spolu porvat na bojiště. Každý má jednu stranu, Máte tam vlastně portály, ze kterých vyvoláváte nové bytosti. A vlastně, dokud neporazí jedna strana na tu druhou, tak prostě hrajete do prostě roztrhání těla. Nebojou tady prostě sobě figurky, ale jsou to vlastně jako kartičky, které mahybete po tom vlastně bojišti, po tom herním plánu, jdou naproti proti sobě, jak šachy, ale jsou to zkrátka karty. A na těch kartách máte napsané jejich schopnosti, životy, staty a tak dále. A myslím si, že tato hra je fakt jako parádní. Líbí se mi to, jak funguje a určitě ji doporučuju a z toho tu důvodu prostě devátá pozice a myslím si, že do topu to patří. Ještě co bych chtěl zmínit, byl bych rád, kdyby Mindok nám nějaké ty vyvolávače nebo nějaké ty rozšíření tady v té vlastně nové sadě, respektive tady v tomu novému vydání vydali. Uvidíme. Devátá příčka, samnovors. Na osmé pozici mám hru, která u nás česky není poměrně dlouho. Jedná se o menší hru, ve které bojujete o nadvládu ořím a měli byste to sládnout během 20 minut. Je to hra, která nese název Cezar, ovládněte Řím ve 20 minutách. Jedná se o dvojkovku, takže každý z hráčů si postaví na jednu stranu buď Cezara nebo Pompea a navzájem se poperou o řím. Tak ta hra je poměrně rychlá, ale na to, jak je rychlá, tak je i poměrně strategická. Budete si lámat hlavu, kde, kam, jaké síly dáte, aby vám to vyneslo vlastně ovládnutí to území a aby vy jste se stali vládci toho Říma. Opravdu je to pěkný, je to teda pro, já jsem řekl, že to je dvojkovka, ale jsou tam pravidla i pro solo. Já se přiznám, že to solo mě tady v tom nějak nenadchlo, mně se to právě líbí v tom, že to je rychlá dvojkovka, když zrovna není čas, tak se tohle dá zahrát poměrně rychle, ale furt je to dostatečně strategický. Takže Cezár, osmá pozice. Kdo by tu hru neznal, mám na ní i samostatný video, tak když tak na to mrkněte. Na sedmé pozici mám hru, která je, řekněme, takovým opakem toho všeho, co já mám ve hrách rád. Protože já už jsem několikrát zmínil, že mám nejradši Area Control mám rád prostě pohyb po mapě, souboj, eventuálně prostě budování nějakého vojska, suroviny a tak dále. A přesně tohle to všechno ta hra nemá. Ale byť to nemá, tak pořád je to hra, kterou mám velmi rád a je to hra, která se jmenuje Na křídlech. Rodina karetka pro jedno až pět hráčů, ve které se snažíte lapit ptáčky do své voliéry. Je to takový multiplayer solitaire, kdy každý si hraje sám na svůj hráčský desce. Takže nic prostě, nic prostě centrálního škodícího, každý si tam prostě jede to svoje. Ale i tak se mi to líbí. Líbí se mi to strašně graficky. Líbí se mi to prostě tím zpracováním, ty vajíčka, ty karty, to množství těch ptáků. Já jsem do té doby, než jsem poznal tuhle hru, tak jsem znal tak dohromady 3-4 ptáky. Takže ta hra je i zároveň velmi edukativní. Dokáže být poměrně rychlá, když nad tím tolik nedoumáte, protože v každém kole vy máte určitý počet vlastně herních tahů, který máte a ty vám jako postupně s těma horníma, herníma kolama ubývají. Takže máte jakoby míň a míň prostředko, vy musíte vysle vymyslet co nejlepší tah, jestli vezmete někde vajíčka, nebo zahrajete to na úkol, nebo vyložíte vlastně další ptáčky do řady a tak dále. No zkrátka je to fakt krásná hra. A když prostě zrovna nemám náladu na něco prostě kosícího, tak si rád vždycky na křídlech zahraju. Vyšlo k tomu už několik rozšíření, Mindok i chystá velkou krabici, kde by se mělo vít všechno, co do vyšlo. Je k tomu i mobilní aplikace, kde když prostě našete toho ptáčka, tak vám vlastně vydá ten zvuk, který prostě doopravdy vydává a to je teda opravdu nádhera. Takže pro děti fakt edukativní a herní zážitek na křídlech sedmá pozice, krásná to hra. Na šesté pozici mám hru, kterou by spousta hráčů dalo ještě výše na takovou třetí, druhou, první pozici, možná. Nicméně já tam mám ještě spoustu zajímavějších titulů, nebo aspoň zajímavějších z mého pohledu, protože ten ten top je subjektivní. Nebudu to dále okecávat a jedná se o hru, která nese název Stracený ostrov Arnak. Titul pro jedno a hráče, který kombinuje dvě herní mechaniky, deck building a worker placement. To znamená, budete si budovat svůj karetní balíček a přes ten karetní balíček, respektive karty, budete posílat svoje archeology na herní plán a za to budete získat suroviny. Ta kombinace těch mechanik fakt funguje krásně, funguje to ještě snad lépe než v Duně, ale třeba Duna se mi líbí o trošku více díky tomu, že tam má přidaný ten konflikt, který mi tady možná trošičku chybí. Možná mi to někdo vytkne, že prostě proč by ten konflikt tady byl, když se prostě jedná o nějaký Rodinný titul, ve kterém prostě si sbíráte suroviny, ale měl bych ji udělal maličko škodící, nejenom to, že mi někdo prostě zabere místo a já si můžu stoupnout na 10 jiných. Každopádně, ta hra je velmi krásná, je od českých autorů, velmi se vedla, přišlo už jedno rozšíření, uvidíme, co přijde dále. A zkrátka šestá pozice ztracený ostrov Arnak. Na páté pozici mám opět dvojkovku. Myslím si, že tenhle ten top snad má nejvíce dvojkovek, co zatím měli moje topy. Každopádně jedná se o hru, která nás tematicky zavede do období druhé světové války. A jedná se o hru s názvem Odhodlaní s podtitulem Severní Afrika. Mindok u nás vydal už dvě krabice odhodlných, uvidíme co dále. Každopádně vydal odhodlaný v Normandii a pak teďka nejnovější je Severní Afrika. Severní Afriku jsem vybral z toho důvodu, že je taková víc asymetričtější. Ta hra má furt pořád jednoduchý herní základ, ale pokud se vrhnete do Normandie, tak prostě ať už hrajete za Německo, nebo ať hrajete prostě za Spojené státy, tak obě dvě ty armády, byť se prostě ty jednotky jmenují jinak, tak fungují úplně stejně, prostě nemají nějaké jako speciální schopnosti. Vím, že se jedná o prostě velmi jednoduchou, Nevím, jestli vám říct wargame, ale prostě takovou žetonkovku, kde obsazujete území velmi jednoduchou, ale s leč zábavnou mechanikou. Ale přece jenom jsem radši, když každá ta armáda funguje trošičku jinak, a to se tady v té severní Africe povedlo. Jak už jsem teda nastínil, jedná se prostě o hru žetonkovku, kde dobýváte různý území, děláte to podle scénářů, můžete to hrát jako ucelenou kampaň, postupně, jak jedete ty scénáře prostě od prvního až k poslednímu, tak se vám tam přidávají i novější a novější jednotky, takže i ta hra vás tak jako učí prostě pracovat s těma novějšíma, složitějšíma jednotkama. To je zkrátka velmi zajímavý, uvidíme, kam ta série dále povede, protože přece jenom se stává s dalšíma krabicema, který už prozatím třeba vycházejí v angličtině, složitější, ale furt je to na takový přístupný úrovni. Určitě to doporučuju prostě všem i jako prostě, nechci říct jako rodinný titul, ale prostě už to několikrát bylo někde zmíněný, hra Otec a Syna velmi si to prostě užijete, protože to je velmi přístupný, ale velmi krásný a i taky jako poměrně strategický. A každopádně hazí se tady kostkama, takže kdo nemá rád kostky, tak ho tady jako docela potrápí. Odhodlaní, pátá pozice. Na čtvrté pozici mám titul, který vlastně historicky navazuje na ten předchozí, nebo aspoň prostě tak jako dějově se posouvá jenom tak o pár let. A jedná se o titul, který nese název Studená válka. A právě je zasazen do období roku 1945 až 1989. V této hře vlastně mapujete období 50 let, který vedl vlastně konflikt mezi vlastně Amerikou a Sovětským svazem. Obě dvě strany prostě nějakým způsobem se hnali prostě dopředu technologicky, snažili se dostat do vesmíru, snažili se prostě zlepšovat svůj program, zbrojili a zkrátka tohle to všechno v této hře naleznete. Jedná se o žetonkovku řízenou kartami, je tam prostě mapa světa rozdělena na území, který se snažíte dobývat, je to jako poměrně krásný, tematický a ještě předtím, než prostě byl nějaký Gloomhaven, tak tahle hra se držela poměrně vysoko, i dneska je prostě v žebříčku Borgen Geeku snad do top 20, myslím si, že ještě možná top 13, a teďka bych jakoby, teď bych kecal, že ono se to tak jako trošku posouvá a vlastně ještě předtím, než vlastně tady byla, byla liška a začala vydávat GMT, tak vlastně tohle je hra od GMT, kterou vydal Mindok a fakt Funguje to fakt nádherně, musíte si na ní vyčlenit prostě dostatek času, ale přinese vám krásný nádherní herní zážitky. Bojete tady o ty území, ta hra může skončit různým způsobem, buď někdo prostě ovládne Evropu, nebo vyvolá jadernou válku, nebo můžete vyhrát na body, je tam několik možností. Někdy to může být rychlejší, někdy to může být delší, je to spíš delší, ale každopádně je to opravdu nádherný. Teď už možná tuhle tu hru jen tak neseženete, možná někde zakopanou v nějakém krámě, kamenem, anebo na bazarech, ale kdybyste prostě měli chuť, tak určitě se tady do toho vrhněte. Čtvrtá pozice Studená válka. Na třetí pozici mám hru, která je eurového typu a která nás zavede do vesmíru, ve kterém vlastně budeme terraformovat jednu takovou planetu a jmenuje se to Mars Terraformace. Titul pro jednoho až pět hráčů, ve kterém vlastně budete proměňovat nehostinný Mars na hostinný Mars. To znamená, budete tam přidávat oceány, ozelňovat to, budovat města, zkrátka prostě se budete snažit, aby ten Mars byl nějakým způsobem probuzen k životu. Je to eurová hra, kde vlastně jedete ten svůj motor, abyste získávali prostě vítězný body, abyste získávali suroviny, prostředky. Je tady hromada karet, přes který prostě spouštíte další efekty, získáváte body a zkrátka je to jako v tomhle tom ohledu velmi hutný. Ta hra není příliš nádherná graficky, ale na to, že to prostě je takový jako technický euro vesmírný, tak zase ty karty nebo ty komponenty nevypadají tak špatně. Mindok vydal i vlastně takový, řekněme, pokračování samostatné hry Expedice Ares, Mars formace Expedice Ares, která vypadá líp graficky, ale přece jen mně se víc líbí tato hra, protože ona má vlastně každý si ten svůj motor, těch svých surovin a vítězných bodů, ale všichni pak dohromady budou na jednom herním plánu ten Mars. A mně se líbí to, že prostě jeden udělá něco a může to jemu přinést vítězný body, ale druhý udělá něco, může vám uškodit a ještě to může přinést jemu vítězný body. A tak se tam perete o to místo na tom prostě herním plánu. A to si myslím, že je velmi krásný, to se z toho Aresu vytratilo, ale já to mám na tom vlastně na tom Marzu nejradši. Jo? Opravdu nádherná hra, ke který přišlo spousta rozšíření a který ty rozšíření, ty rozšíření tu hru docela jako umějí natáhnout. Připravte se na docela herní dobu, pokud, pokud, třeba ty karty nebudete znát anebo tolik přemýšlíte nad svým tahem, tak to opravdu můžete natáhnout na několik prostě hodin pomalu jak Twilight Imperium, ale pokud prostě už to máte najetý, tak tak prostě do dvou hodin jste schopný tohleto odehrát a dá vám to opravdu krásný herní zážitek. Mars Terraformace zaslouženě třetí pozice. Na druhé pozici mám krásně hutnou strategickou atmosférickou hru, která nese název Nemesis. Titul pro jedno až pět hráčů, který vás hodí na vesmírnou loď, která nese právě tento název. Vy jako hráči se probouzíte z hibernačního spánku a zjistíte, že na té lodi nejste sami, že tam je s vámi mimozemská rasa, která se vás snaží zabít. No a vy se snažíte z této lodi uprchnout, buď teda jít do hibernačního spánku, nasměrovat loď tam, kam má, učinit jí funkční a učinit vchodu, anebo zkrátka se snažíte prchnout v modulu. Je to semikooperativní titul, takže každý z hráčů tady má i nějaký svůj vlastní tajný úkol, který se snaží naplnit a někdy ten úkol je prostě zkrátka i proti jinému hráči u stolu a to je na této hře nejkrásnější. Tato hra je fakt nádherná herně a je i nádherná produkčně. Má tam krásné figurky, spousta karet, spousta komponent, žetonů všechno to působí takovým temným dojmem, puste si k tomu prostě nějakou hudbu, klidně z toho filmového vetřelce a zažijete opravdu u stolu krásný herní zážitek, ale hrá to semikooperativně a hrá to ve větším počtu a pak je to naprostá paráda. Zároveň k této hře už vyšlo několik rozšíření, vyšlo i samostatná verze Lockdown a spoustu rozšíření, které přináší další vetřelce ale zkrátka si myslím, že ten ten základ je možná to nejlepší a možná to jediné, co vám stačí. Možná taky ne, to už nechám na vás. Nemesis, druhá pozice. Na první pozici mám hru, na kterou jsem se strašně těšil. Ta má všechno prostě, co mám ve hrách rád. Má tam mapu, chození po mapě, objevování mapy, budování vojska, prostě Vylepšování a prostě sběr surovin a tak dále a je to hra Která nese název Střed civilizací Monumentální vydání Titul pro dva čtyři hráče Jedná se o civilizační hru Ve které se ujmete nějaké civilizace Kterou budete postupně vlastně jako budovat Vylepšovat jedná se o Starověký civilizace takže tam jsou třeba egyptěni, jsou tam vikingové, jsou tam astékové a spousta dalších teďka úplně nějak mi najednou nenajíždějí do hlavy. Každopádně tahle ta hra je naprosto epická, nádherná, doporučuju všem. Nejlepší počet je asi bych řekl ve třech, ta mapa se mi zdá tak jako nejlepší, protože ono, když hrajete ve dvou, ve třech, ve čtyřech, tak vždycky tam máte daný ten tvar té mapy, jak má vypadat a tak nějak, když už jsem to hrál v těch všech počtech, tak z nějakého, mám z toho nějaký pocit, že v těch třech se dostanou relativně dobře na tah oproti těm čtyřem a je relativně jako krásně poskladat do takového jakoby trouhelníku, kde fakt prostě jdete do sebe a je to velmi pěkný, ale to neznamená, že ve dvou to nemůžete hrát, já to ve dvou hrál tak několikrát, baví mě to, ale v těch třech bych je to tak jako, bych řekl, že to jako je nejlepší, protože prostě dva se perou, třetí se směje a tak dále, stavíte tady monumenty, města, prostě je tam ten technologický strom, je to fakt jako krásně provedený, vizuálně to vypadá dobře a zkrátka tady s tím si zažijete opravdu epický herní zážitky a už jako nemám co víc dodat, to všechno je prostě střed civilizací zaslouženě první místo a to nejlepší prostě, co nám Mindok může doposavat nabídnout. Tak to byl teda můj top 10 nejlepších her od Mindoku. Dejte vědět, jestli se vám tyhle hry líbily, nebo třeba naopak nelíbily, jestli třeba byste tam chtěli něco jiného, nebo byste to chtěli třeba v jiném pořadí, nebo jestli se vám hry od Mindoku líbí, jestli vás tam některá baví, jestli se na některou těšíte. Zkrátka komentujte, lajkujte, dejte mi vědět a zase u nějakého videa, Čau!